Ahoj, tady je Kosmik z malého knižního vesmíru a dneska jsem si pro vás připravila video do knižního loviště, takže vám ukážu knížky, které jsem dostala, třeba ke zrecenzování, koupila a tak. A je jich tu strašně moc, jich myslím si víc než v květnu. Z čehož mám teda hroznou radost, protože aspoň mám pořádnou zásobu čtení na léto, i když vzhledem k tomu, jak hrozně rychle jsem se teď tohle léto rozečetla, tak to mi vydrží tak maximálně do července, ale tak to je jedno. V červenci budou nový knížky. Tak a začneme knížkama, který jsem jakože dostala, nebo který jsem si přinesla jako vyřazený knížky z knihovny. Tou první je Pokušení Petra S., což by mělo být o mladém klukovi, co je gigolo. Docela mě zaujala ta anotace a myslím si, že by to nemuselo být úplně špatný. A já mám takovouhle jakoby tématiku ráda, baví mě to, takže na tohle se hodně těším. O tomhle autorovi už jsem něco slyšela, ale ještě jsem od něj nic nečetla, měla jsem v plánu si od něj stejně něco půjčit, takže mám aspoň tu knížku doma a můžu se na ní jakoby vrhnout, kdy budu chtít. A druhou knížkou, kterou jsem si přinesla jako vyřazenou z knihovny, je extrémní science fiction, což je solidní bychlička právě se sci-fi povídkama, a co jsem koukala dovnitř, tak jsou tam docela zajímaví autoři a docela se na to těším. Myslím si, že to bude dobrá věc. O některých těch autorech jsem ani neslyšela, takže na to se hodně těším. A teď knížky, které jsem si koupila. Na nějakým internetovém bazaru, už teď nevím kde, jsem si za úplně směšnou cenou koupila 7. díl Harryho Pottera, nepoškozený, myslím si, že není snad ani čtený. A za to jsem moc ráda, protože Harryho jsem si chtěla zkompletovat už dlouho, neměla jsem ho celýho. Teď už mi chybí jenom Fenixův řád, takže doufám, že ho brzo seženu. Plus mi chybí samozřejmě jako fanfrbál a tady ty malé knížečky, ty příručky. Ale na ty až zase tak nechvátám, jako na to, abych měla jakoby komplet sérii. Takže už mi chybí jenom jeden díl, takže doufám, že ho brzo seženu. Takže za tohle jsem fakt moc ráda. A i když mám Harryho celého kompletně přečtenýho, tak to je jakoby věc, kterou bych chtěla mít doma. A když už jsem kdysi dávno od babičky dostala ty 4 první díly, tak už jsem si řekla, že když už tu sérii jakoby mám, takže ji chci mít kompletní a Harry za to stojí a myslím si, že každý milovník Harryho Pottera by ho měl mít doma kompletního, takže na tom pracuju. Takže jsem se obohatila o 7. díl. A pak jsem byla netradičně v levných knihách a tam jsem šla z jednoho jediného důvodu, a to proto, že jsem u Ohany v nějakém videu viděla knížku Putování měsíčního stínu, kterou si koupila v levných knihách, a protože jsme obě táborský, tak jsem si říkala, že se tam dojdu podívat. Já už jsem okolo téhle knížky chodila docela dlouho, pořád jsem se rozhodovala, jestli si ji koupím nebo ne. Pak když jsem ji viděla u Ohany a slyšela jsem, jak o ní mluví, tak mě to ještě jakoby nalákalo trošičku víc. Takže jsem se rozhodla, že si pro ní dojdu. Měla jsem štěstí, ještě tam byla. Takže to jsem si koupila, ještě jsem se do ní nezačetla, ale chtěla bych ji přes léto nějak přečíst. Uvidíme, jak se k tomu přes ty všechny recenzáky, co tu mám, dostanu. Každopádně mám ji doma, takže si můžu přečíst, až na ní budu mít chuť. No a když už jsem v těch levných knihách byla, tak bych to nebyla já, abych si přinesla domů jenom jednu knížku, že? Takže jsem si koupila ještě Solaris z té filmové edice od Akademie. Já vím, že třeba Madeleine tuhletu edici sbírá, už má doma všechny, což já jakoby nedělám, mám od ní asi 4 knížky, tuším, teď 5 i s tím Solarisem. Ještě mám kompletní bídníky, petrolejové lampy a 7 let v Tibetu. Koupila jsem si teda i Solaris, protože mě docela zaujala ta anotace. A až to přečtu, tak se určitě podívám na film. Takže se můžete těšit na obě 2 recenze. A docela se na to těším, myslím si, že je to knížka tak na sobotu, možná
možná ještě na neděli uvidím, jak se k ní dostanu. A pak jsem ještě v jiných levných knihách, ne v těch, objevila za 100 Dívku z nočních chmůr. Takže, a měli jednu jedinou poslední, takže jsem ji tam nemohla nechat, protože ano, jsem si chtěla přečíst přes léto, ale nechtěla jsem ji číst do té doby, dokud nebudu mít i druhý díl, který tu sérii uzavírá. Takže jsem si ji, jako za 100, no nekupte to, takže jsem si ji pořídila a přes léto tuhle sérii určitě přečtu. A strašně se na to těším. Fakt, že moc. Tak, a teď se dostáváme k těm recenzákům. Ty, jakože vy nevidíte, ale já sedím na zemi a zhruba tam, co vám končí ta lištička od videa, tak zhruba v těch místech mám ramena. A v té stejné vejšce jsou i knížky, co mám na zrecenzování. Je to takových dobrých, řeknu 50 čísel třeba, takže je jich fakt hrozně moc. A začneme audioknížkama, který jsem dostala na zrecenzování. A tou první jsou Zvonokosy, což je recenzní CDčko od radioservisu. Vůbec jsem se s paní na téhle audiovce nedomlouvala, nevěděla jsem, že mě ji posílá, takže pak to bylo docela překvapko, když mi přišla. A vypadá to docela zajímavě, myslím si, že to bude vtipný odpočinkový na léto. A pak tu mám 4 knížky od nakladatelství One Hot Book, se kterými jsme navázali spolupráci s Kulturně. A rovnou jsem si jakoby mohla něco vybrat, takže jsem si těch knížek brala víc, protože ta možnost tu je, vzít si víc knížek než jen jednu. A tou první jsou 2 proti říši, na kterou se hrozně moc těším, myslím si, že to bude hodně moc fajn. A o knížce jsem slyšela, nemohla jsem se dokopat k tomu, abych si ji přečetla, i když jsem fakt chtěla. Takže jsem ráda, že mám audiovku a těším se na to, až si to poslechnu. Pak tu mám Červenku od Nezba, na kterou se taky moc těším, protože Nezba mám hrozně ráda. Jako autor je úžasný, ty jeho knížky mě hrozně baví, takže na Červenku se těším strašně moc. Pak tu mám Vrahy bez tváře, o knížce od Papírový už jsem taky slyšela, anotace vypadala hodně dobře a taky jsem se nemohla dokopat k tomu, abych si to půjčila, takže tohle je jakoby jedinečná příležitost, jak si to čtení užít. A pak tu mám ještě Zmizelou, na kterou se chystám už hrozně dlouho, že si to přečtu, ale v knihovně je pořád třeba rozpučovaná a tak. A mně se úplně nechce si ji třeba kupovat, kdyby mě to třeba nebavilo nebo tak, aby to nebyly vyloženě vyhozený peníze. Navíc ta knížka je co do hmotnosti strašně těžká, takže si nedovedu představit, že bych s ní někam chodila. Takže jsem ráda docela, že ji mám takhle na CDčku a můžu si to čtení v uvozovkách užít trošku jinak, než když bych četla tu samotnou knížku. A to byla poslední audiovka, kterou tu mám. Ještě mám Hru o trůny, tu první knížku, což je recenzák pro Sarden, ale tu vám neukážu, protože jsem ji dostala jenom ke stažení, takže ta tu nebude, ale určitě vám dám o ní nějak vědět, až vyjde recenze, tak pak zase za měsíc vyjde na blogu, tak jak jste zvyklí, nebo tak jak jste si asi zvykli u Volání kukačky a u Doktora Spánka. Takže to jsou audioknížky, co jsem recenzovala nebo budu recenzovat. A teď k papíru. V minulém videu jsem říkala, že jsem skrz Kosmas, pro který jsem začala psát, navázala spolupráci s Argem, za což jsem hrozně ráda, protože mám Argo jako nakladatelství strašně ráda. Ty jejich knížky mě hrozně baví a líbí se mi jak graficky, tak i jakoby příběhově, jsou to takové zvláštní knížky. Já mám od nich Slavnost Johna Saturnala, na kterou je recenze na blogu, už strašně moc dlouho, takový 2 roky tam bude.
A pak mám od nich ještě knížku Pravda o případu Harryho Kéberta, o který už jsem tady taky často mluvila, a která se mi taky šíleně moc líbila. Takže za tu spolupráci já jsem hrozně moc vděčná, strašně si toho vážím. A vypadalo to, že od nich dostanu jakoby recenzní knížky jakože do čtečky, abych četla elektronicky. Ve finále to dopadlo tak, že jsem dostala papírové knížky a psala jsem jakoby tomu známému, který mi to zařizoval, nějaký jakoby knížky z novinek, které by se mi třeba líbily, které bych chtěla číst a tak. A počítala jsem s tím, že oni třeba si pro Kosmos vybere jednu, maximálně třeba dvě, na který by se jim ty recenze hodily, nebo že Argo si řekne, co by chtělo třeba z těch nějakých 5, co jsem si jakoby vybrala chtít jakoby zrecenzovat. Ale pak mi právě Tom, který mi to zařizoval, psal, že mi Argo pošle všechno. Což mě hrozně překvapilo, totálně mě to dostalo, lezla jsem štěstím po stropě, ječela jsem a tak. Byla jsem z toho strašně na větvi, takže když mi pak přišla opět taková obrovská krabice, tak jsem z toho byla celá odvařená. Zrovna jsem přišla asi v 11 v noci z práce, takže jsem seděla v obejváku v křesle a dolovala to z té krabice ven, protože do rána bych to nevydržela. A ty knížky vám teď teda ukážu mimo, nebo kromě jiných ještě, který tu mám. Tou první je Obdivné hvízdnutí, což je taková úzká knížička. Už ji mám přečtenou, strašně moc se mi líbila, takže recenzi můžete brzo očekávat, protože recenze pro Kosmos budu moc zveřejňovat i na blog, ale s nějakýma proklikama. Hrozně super knížka, úžasná obálka, Argo opět nesklamalo a je to super, takže tohoto si určitě musíte přečíst. Pak jsem dostala Dům z hlíny, ten bych chtěla dneska rozečíst. Taky je to úzká knížka, taky se na to strašně moc těším, protože ty anotace u všech těch knížek, o kterých jsem si u Arga řekla, se mi líbily a ty knížky už jsem měla vyhlídnutí další dobu s tím, že jsem si je chtěla buď třeba půjčit nebo si je i koupit, chtěla jsem je prostě mít doma. Takže jsem strašně moc šťastná, že je můžu ještě navíc recenzovat. Takže to je Dům z hlíny. Dál tu mám od Arga Na řadě je Max, což by měla být knížka o siamských dvojčatech. To už není tak úzký jako ty předtím, ale pořád je to na mě dost úzká knížka a na tohle se hrozně moc těším. Opět úžasná obálka, i vevnitř je to moc hezky udělaný, nebo moc hezky. Tak jako zvláštně, tohle jsem nikdy neviděla, je to hodně do těch okrajů. A anotace opět super, strašně moc se na tohle těším. Pak tu máme z Brustu nový vydání Jména růže od Eka, což je Rča. A já jsem Jméno růže četla, když mi bylo nějakých 10 nebo 11. Sice jsem to přečetla, ale v podstatě nic jsem si z toho neodnesla. Až zase, jakože příběh byl skvělý, hrozně mě to jakoby bavilo. Ale říkala jsem si, že by bylo dobré si to prostě přečíst ještě jednou a teď. Kdy tím, že mám jakoby knihovnický vzdělání a tak mi to dá mnohem víc, než mi to dalo před nějakýma 8 nebo 9 lety. A moc se na to těším, teď, když jsem prostě vyskytla ta příležitost si o knížku říct, tak jsem toho využila. Takže to je Jméno růže. A poslední knížkou Ježišmarja od Arga je Valhalla, která je úplně příšerně tlustá, navíc má nehorázně malý písmenka. Takže to si myslím, že tohle budu číst hodně dlouho, ale zase strašně se na to těším. Anotace úžasná, ohlasy výborný, od českého autora to je, takže jsem myslela, že by mohl být třeba i rozhovor. Opět úžasná obálka, těším se. Tak, to by byly knížky od Arga, za kterých si fakt strašně moc vážím a těším se, až se do nich pustím.
Dál jsem jako recenzní vítězi dostala knížku Hry tajně. O ní jsem mluvila v minulém videu, říkala jsem, že mě to zklamalo, nebavilo mě to, takže recenze nebude asi moc pozitivní, ale s tím prostě člověk nic neudělá. Když mě to nebaví, tak prostě nebudu psát, že mě to baví, když mě to nebaví. Jo, nebudu prostě lhát. Nebavilo mě to, zklamalo mě to a vůbec. Nemám, co bych k tomu víc řekla prostě. Tak, dál tu mám 2 knížky od nakladatelství Akademie, se kterými mám spolupráci, a to je Harmonia Celestis, o který už jsem taky mluvila. Recenze je na blogu, takže si to můžete přečíst, jak se mi to líbilo. Určitě doporučuji, skvělá knížka, i když složitá a komplikovaná, takže žádný letní čtení nebo nic, co vy si vemete k vodě, protože u této knížky si fakt neodpočinete. Ale jsem ráda, že jsem si ji mohla přečíst, hrozně mě to bavilo, takže moc děkuju. A k Harmonii Celestis pak vyšlo ještě opravený vydání, což by měly být jakoby deníkový zápisky autora, který po vydání Harmonie zjistil, že je to ještě všecko trošku jinak, dopátral se nějakých nových informací o tom rodě a tak, takže to by mělo být obsažené v téhle úzké knížce, která je jakoby doplňuje a opravuje jistý informace v Harmonii, což si myslím, že je vůbec zajímavá jakoby záležitost, takže ještě jsem to nezačala číst, protože po Harmonii si potřebuju od Esterházyho malinko odpočinout, ale určitě se do toho brzo pustím, navíc je to fakt uzonký, takže bych to mohla přečíst docela brzo a těším se na to a jsem docela zvědavá, jak mě to překvapí, nebo co to ještě přinese za nový poznatky a zážitky. A nedávno mi přišly nový recenzní výtisky od Fragmentu, a to sice Letopisy Narnie. Nechávala jsem si poslat tady to kompletní vydání, nevím, jestli to uvidíte, ale tenhle, když se s tím hejbne, tak on mrká. Nebo to asi neuvidíte, ale mrká. Jsou v tom teda všechny díly téhle série, takže to je jeden z mých plánů na léto. Ještě jednou to zkusím, jestli... Ne, ono jak je to takový ten hladký, zajímavý povrch, tak se to leskne, ale mrká. No, asi to fakt neuvidíte. No, to nevadí. Takže s úžasnou oranžovou ořízkou, což je fakt sranda k té černé obálce. Takže na to se hodně těším. A pak jsem si ještě nechala poslat první 2 díly Elionovy země, a to Tajemné hory a Trnité údolí. Nechávala jsem si poslat tu paperbackovou verzi, ty nový vydání, protože se mi líbí o něco víc, jakoby graficky, než ty původní. A zase, když někam jedu, tak je prostě lepší mít v tašce paperback, který je měkoučkej, lehonkej, než prostě hardback, který přece jenom váží o dost víc. Na tohle se těším, i když si myslím, že to bude spíš takový oddechový čtení. Bude to asi pro mladší čtenáře, počítám, než jsem já, ale zase na to léto si myslím, že je něco podobného fakt ideální. A i když navíc tu mám spoustu jakoby složitých věcí, vystřeba ten eko a tak. Takže si myslím, že zvlášť po tom, co přečtu třeba Jméno růže, nebo tu druhou Harmonii Celestis, tak budu chtít si od těžkých knížek odpočinout, takže šáhnu po tomhle. A myslím si, že už mi to spadlo. Myslím si, že to bude na léto fakt ideální a že si u toho odpočinu. Tak, pak mi přišla knížka od nakladatelství Metafora, a to sice volné pokračování Ženy v černém. Takhle to vypadá. Napsal to teda úplně jiný autor, ale jakoby podnázev je Žena v černém, nebo hlavní název je Žena v černém, podnázev je Anděl smrti. Mělo by to být volné pokračování Ženy v černém, kterou napsala Susan Hillová. Já se podívám, jak tady někde budu mít. Určitě, po ruce. Možná ne. Jo. Tady.
vypadá takhle. Recenze na tuhle knížku je na blogu, dostala jsem ji od Roda k Vánocům, takže tahle knížka by na to měla nějak volně navazovat, tak jsem docela zvědavá, jak se s tím autor popasuje. A uvidíme, no, jestli se mi to bude nebo nebude líbit. Já jsem si to vzala vyloženě ze zvědavosti, protože jsem nevěděla, co bych od toho měla čekat. A uvidíme, buď se mi to bude líbit, nebo se mi to nebude líbit. No, jiná možnost prostě není. A pak mi přišel ještě recenzní výtisk od Knihcentra, a to sice životopis Michaela Douglase, za který jsem hrozně moc ráda, protože já mám tohle autora hrozně moc ráda, strašně si ho vážím. Ty filmy, ve kterých hraje, mě strašně moc baví a myslím si, že bude zajímavý přečíst si něco z jeho života. Vzadu je vlastně komplet filmografie, ve který on hrál, tak to nemůžu najít. Kompletní filmografie, tady to začíná. A tady to všechno je ta filmografie, tady ten celý kousek, plus nějakou ještě literaturu navíc. Je tam krásná obrazová příloha právě z těch filmů, ve kterých on hrál. Takže já jsem zjistila, že je tam i spousta filmů, které jsem třeba vůbec neviděla. Takže se moc těším, až si je pustím. Co bych vám tak ukázala zajímavého. Jo, tady je třeba fotka z Osudové přitažlivosti, udávali včera zrovna. Nebo tady fotka z Války Rouziový, což je úplně úžasný film, který mě strašně moc baví. Tady je třeba Záblesk, to je totálně úžasný film. Tohle je Základní instinkt, což je třeba film, který jsem neviděla. A tak. Takže na tohle se moc těším, až si to přečtu, protože Douglas je pro mě fakt herecká ikona a strašně moc ho mám ráda. Takže na to se fakt těším. A to bylo všecko. Ještě tu mám teda elektronické knížky, a to Upíry z Morganville, který jsem už dočetla, recenze bude na blogu. Měla jsem je ve čtečce a to je všechno. To je všechno, takže se mějte krásně, užívejte si léto, napište mi, co pěkného jste si třeba pořídili vy, nebo mi hoďte odkaz na svoje video nebo na článek do nějakého komentáře. Já se ráda podívám, nazbírám aspoň nějakou inspiračku a už je to video nějak dlouhý, takže to ukončíme. Takže se mějte krásně a